A všichni, v tomhle videu se podíváme na to, proč si myslím, že velké technologické společnosti jako například Alphabet nebo Apple nebo Microsoft jsou pořád velmi zajímavá investice v porovnání s tím celkovým trhem. Takže pojďme na to, když se podíváme na nějaký dlouhodobý graf, třeba u společnosti Alphabet, tak si můžeme všimnout, že té akcie se dařilo velmi dobře, ať už například od té koronavirové krize, kdy ta akcie posílila o 165%, tak v nějakém dlouhodobém horizontu, kdy ta návratnost je opravdu neuvěřitelná. Když se podíváme na tu stoupající tendenci ceny akcií Alphabetu, tak si můžeme říkat, to snad není možné, že ta akcie vyletěla tak moc nahoru. Reálně ale, když se podíváme na tendenci zisků a jak jim rostou zisky té společnosti, tak vlastně ta akcie jediné, co dělá, je, že následuje zisky té společnosti. Ty zisky té společnosti prostě šly strašně nahoru a dává to smysl, když se podíváme, jaké všechny produkty Google jsou používané v celém světě. A s tím prostě šla nahoru i ta cena té jedné akcie. Momentálně se Google obchoduje za PE ratio, nebo pardon, Alphabet, což je rodičovská společnost Google, se obchoduje za PE ratio 25, což by se sice mohlo zdát o něco vyšší, ale když se podíváme na růst společnosti Google a podíváme se na ostatní společnosti v tom trhu a porovnáme to s nimi, tak pořád ten Google vypadá mnohem zajímavější než ty ostatní společnosti. Například společnost McDonald's se obchoduje za velmi podobné PE, o něco menší, 24, ale když se podíváme na ten růst společnosti McDonald's a na růst společnosti Google v těch tržbách a tak dále, tak Google je úplně někde jinde. Můžeme jít dál, můžeme se podívat na akcie Coca-Coly. Když se podívám na Coca-Colu, máme 27 PE, což je vyšší než u společnosti Google. A ten růst, samozřejmě Coca-Cola je skvělá společnost, ale ten růst už tam není takový. Jo. Ten růst v tržbách bude pár procentní, zatímco ten růst u Google bude pravděpodobně mnohem vyšší. Když to porovnáme naopak s nějakými rychle rostoucími společnostmi, jako třeba Nvidia, tak ano, ta společnost možná bude růst o něco rychleji než Google, než tady ty large tech společnosti. Na druhou stranu, ona se obchoduje za mnohem vyšší PE, za 72 násobek těch zisků, což je prostě strašně moc oproti tomu Google. A tohle jsou vlastně jenom příklady. Jo. Samozřejmě bych mohl najít spoustu dalších věcí, které by jenom dokazovaly tady tuto myšlenku. Stále je tu ale spousta investorů a kolikrát i velmi známí investoři, jako například Cathy Wood, která říká, že ona jí se líbí víc treasury bonds než ty velké společnosti large caps a že ona prostě nebude investovat do žádných z těch velkých technologických společností jako třeba Microsoft. Oni budou sázet vlastně na ty disruptivní technologie, prostě ty inovativní společnosti, což společnosti jako Microsoft, Google nebo Facebook to určitě nejsou, oni neinovují, to prostě oni ne, oni chtějí prostě mít ten jejich business a už nic jiného nedělají. Za to společnosti jako třeba Coinbase, no to je úplně jiná inovace. A samozřejmě tohle vůbec není pravda, jo? Když se podíváme na to, jak inovují společnosti i ty large cap, když se podíváme na všechny ty produkty, které vydává Apple, jo, různé změny v tom jejich business modelu, prostě co všechno dělají ty velké společnosti, tak oni inovují mnohem víc než společnosti typu Coinbase. Schválně si můžeme dát příklad na jedné z těch nejnenáviděnějších společností na momentálním akciovém trhu. Ten sentiment ohledně Facebooku, ohledně Meta Platforms je strašný. A spousta lidí, vlastně i kolikrát investorů do Mety si myslí, že vlastně Facebook, Instagram, WhatsApp, to jsou tři věci, co si kupují. Skoro nic víc. Jo, momentálně ještě tedy jako Oculus a Reality Labs. No, ale spousta z těch lidí kolikrát ani neví, kde všude je ta inovace, co ta firma dělá. Ta firma je opravdu, to je strašně moc produktů, které ta firma uvádí na trh. A reálně je těžké dokonce jakoby zaznamenat úplně všechny věci. Můžeme se podívat na jeden příklad, který si myslím, že bude mluvit za spoustu věcí. Jo. Třeba Workplace od Mety. Nevím, jestli to vůbec znáte. Jo. Je to vlastně platforma, která umožňuje týmům komunikovat. Můžeme si představit, že je to něco jako Teams, jo, nebo prostě něco takového. Třeba i Zoom by mohlo být bráno jako konkurent. A tuto platformu používá přes 7 milionů Workplace users. Jo, jsou tam společnosti jako Nestlé, Spotify, Telefonica, Domino's Pizza a tak dále, Deliveroo. Takže se nejedná o tak malý business pro Metu. Jo, je to samozřejmě, není to nic extra, ale je to
pořád něco, co může v budoucnu růst. Jo. Je to nějaká inovace, co ta firma přináší a chce jít na nové trhy, které může prostě ukrojit si část těch trhů, které momentálně jsou z velké části okupované třeba společností, jako je Microsoft. Když se podíváme na ty různé akvizice, které Facebook udělal, tak je to také strašně zajímavé. Spousta z těchto akvizicí byla třeba kvůli tomu, aby získali zaměstnance, jo, kteří budou prostě talentovaní a budou schopni jim vyvíjet další produkty, které budou zajímavější. A spousta z nich je prostě třeba i pro Oculus a pro tady tyto jejich nové projekty, což je přeci jenom inovace, že jo? Reality Labs, to jsou všechno jakoby nové produkty, kdy ta firma jako Facebook jde a snaží se prostě vytvořit něco nového. A můžeme si všimnout jenom, kolik firm oni udělali akvizici, které ty firmy všechny koupily. Jenom kvůli Oculus Studio a kvůli Facebook Gaming a Reality Labs. A o spoustě z těchto věcí kolikrát ani ti sami investoři neví. Spousta z těchto akvizic nám může dokonce i napovědět, do jakých odvětví se Facebook bude posouvat dál. Můžeme si všimnout, že vlastně je tu určitě velká sázka na gaming, když se podíváme na všechny ty herní studia, které Facebook nakupoval. A můžeme se podívat, že spousta z těch nákupů je pro Oculus, Reality Labs a tak dále. A to dává smysl, přeci jenom oni utrácí strašně velké peníze na to. Ale můžeme si všimnout, že je tu třeba i společnost Customer, která vyvíjí CRM, prostě Customer Service produkty. A může to být jeden z těch dalších pushů, které vlastně Facebook bude dělat, že se bude snažit dostat do tohoto prostředí, do toho Customer Service prostředí a prodávat ty produkty typu Workplace a Customer. A může udělat nějaký balíček, jo. Takže prostě Facebook je pořád společnost, která nějakým způsobem inovuje a snaží se prostě dobýt nějaké nové trhy, vymyslet nové produkty a tak dále. A mezi tím se pořád obchoduje za násobek vůči ziskům okolo 16, dokonce to bylo někde tady dokonce za 13 ten násobek, když to bylo úplně dole. A vlastně když si odečteme ještě tu hotovost, co Facebook vlastní jako firma, což prostě si můžeme odečíst, že jo, tak se dostaneme na PE třeba okolo 13 nebo něčeho takového. Což je velmi zajímavé, když to porovnáme s tím, že třeba McDonald's se obchoduje za PE 24, jo, Coca-Cola se obchoduje za 27 a tak dále. Jo. Přijde mi, že Facebook dělá mnohem víc inovace a mnohem víc bude mít mnohem větší růst než ty společnosti typu McDonald's a Coca-Cola. Takže z tohoto důvodu si myslím, že je to pořád jako velmi zajímavá investice. A i ty ostatní large cap společnosti jako Microsoft nebo Apple a tak dále si myslím, že jsou pořád jako hodně inovativní. Spousta nových produktů od nich a myslím si, že jsou rozhodně více inovativní než všechny ty ostatní společnosti průměrné na tom trhu. A myslím si, že ty tržby jim porostou rychleji než ty tržby průměrné společnosti v S&P 500. Takže v porovnání s tím trhem si myslím, že jsou jako relativně zajímavé. A určitě to není tak, že bych tu jen tak mluvil a mluvil o tom, jak je Facebook zajímavá akcie a nepřikupoval bych ji sám. Já Facebook mám v tom portfoliu. A když se podíváme podle hodnoty té investice, tak Facebook je druhá největší investice v tom portfoliu, kterou mám. A nedávno jsem ji opravdu přikupoval. Jo, tady si můžeme všimnout, 14.3. jsem ji přikupoval a přikupoval jsem za nějakých $650 přibližně. A i když se podíváme na to celkové portfolio, tak Facebook tvoří skoro 12% toho mého portfolia. Jo, tvoří poměrně velkou část toho portfolia a prostě to jenom zdůrazňuje to, co si o té společnosti opravdu myslím. Jo. Ty důvody jste vlastně slyšeli částečně i v tomto videu. Takže osobně si dovolím nesouhlasit s Cathie Wood a myslím si, že ty společnosti i ty large cap jsou pořád hodně inovativní a že se obchodují za zajímavou valuaci, když to porovnám s tím celkovým trhem. A proto jsem také akcie Facebooku nedávno přikupoval. A to je pro dnešní video úplně vše. Pokud si chcete investování vyzkoušet, můžete v popisku najít odkazy na brokery, kteří vám nabídnou demo účet. Popřípadě, pokud se chcete zaregistrovat u Trading212, tak když využijete promokód v popisku videa, tak dostanete akcie zdarma. Díky moc, že jste se dodívali až do konce a uvidíme se příště.